Tak Matěj, ty jsi byl u všeho důležitý, hlavně v první třetině, tak popiš mi ten tvůj gól. Já jsem skákal ze střídačky a viděl jsem, jak tam Strny manévruje a udělal takovou protizvratnou. Já jsem si najel do volného prostoru, on zvedl hlavu a nahrál mi to na vrchol kruhu. Já jsem to trefil, kam jsem chtěl. Ty jsi potom měl i velkou šanci ve třetí třetině, kdy ti to předával Láďa Zikmund, tak co tam chybělo k tomu gólu? Mě tam na poslední chvilku přeskočil puk, já jsem si to dával do backendu, chtěl jsem to nahoru a mě tam přeskočil ten puk, takže jsem vystřelil do rohu. Dneska ten zápas už měl opravdu parametry play-off, tak jak jste se cítili dneska? My jsme se na to, si myslím, všetci těšili, protože necelých 14 dní jsme vlastně neměli zápas, když nepočítám nějaký ten tréninkovej, takže jsme se na to těšili, byla to dlouhá pauza, už jsme odpočítávali dny a škrtali jsme kalendář a takže jsme se na to všetci těšili a si myslím, že to na nás šlo hodně poznat, a že jsme prostě za každou cenu chtěli tu první výhru urvat a to se nám podařilo, ale to je zatím jenom malej taková částka do té mozaiky. Bylo to hodně vyrovnané utkání, tak jak to bylo pro vás těžký vůbec celkově dneska? Já si myslím, že jsme to hráli dobře. Trošku kaňka vlastně ta vteřina před koncem druhé třetiny, jsme dostali góla. Tam nám to, už jsme mysleli, že půjdeme za stavu 2-0 do šatny, ale koncentrace trošku, nějaký chybky se tam navázaly na sebe a pak z toho pramenil ten gól na 2-1 vteřinu před koncem druhé třetiny. Je to škoda, no, mohlo to být klidnější ta třetí třetina, ale počítá se ten bod první a ten jsme zvládli. 4000 fanoušků vám vytvořilo skvělou atmosféru, tak jak jste to cítili jako podporu na lidi? Já osobně jsem trošku zaskočený, že přišlo tolik lidí po nějakým tom nezdaru v té základní části, když jsme nehráli podle našich představ, tak dneska si myslím, že ukázali ti fanoušci kladenští tu pravou tvář a doufám, že nás nenechají, i když nám bude poteče do boda a poženou nás dál, jak dneska. No a další zápas je tady zítra, tak co bude důležitý vstoupit do toho utkání, navázat na ten dnešek? Určitě zapomenout na dnešek. A už se od zítřka od rána se soustředí zase jenom na ten jeden zápas, na ten jeden den, takže nějak zregenerovat a dobře se na to připravit a začít tak asi jak dneska.